Red face to face. Red face. Nazdar, vy močálové. A máme tady první díleček Red face to face, kdy uvidíte naše velice nařáchlé zápasníky. A myslím si, že toto bude opravdu masakroidní. Každopádně vstupenky na náš gala večer, který bude 6.4. Unip Arena Praha, jsou již prodej. A i pay-per-views. Podívejte se na Instagrameček Redface. Nicméně po mé pravici je Kulinátor, vole! Kulas! Kulas. Ty jsi nějaký stýplý. No nejsem. Nejseš. A po mé levici Kunštinátor. Zabiják. Kunšty! Ahoj. Zabiják, sedí si, vole, na poslečnosti. Perfektní. Tak, nicméně máme tady velice zajímavý fight, který se bude týkat možná heart, nebo i srdce. Víš, co to je heart anglicky? Srdce. Srdce. Jedné Kočandy. Kočandy, která vás spojuje. Která to je ta Kočanda? No, takže je to Adélka. Adélka, Adélka. Kdy vlastně vy jste s ní měli vlastně oba intimní vztahy. Vztahy. Ty jsi byl první. Mm-hmm, první. Vlastně jsem ty jsi byl. Jakoby první byl průkopní. Řekl bych dole první. Se podíval na sedmý světa. No. A ty jsi byl až teda druhý. Nechci se smát. Byl jsi druhý. A bude se tomu nikdo tady smát? Už toho mám dost, ne? Co si myslím? Co máš dost? Už toho mám dost? No, byl jsi druhý. Občas to stane. Myslíš, že musí být první? Myslíš, že vole, žena, který je kolik je přibližně? 30. 30 vole byla pana? Asi ne, že jo? Tak tam asi měla nějakou řádku už, jakoby. Byl jsi druhý. Ano. Byl jsi druhý. Ale víceméně to bylo v těsné jakoby souvislosti. Bylo to nějak jakoby brzo? To znamená, že ona odešla od tebe z bytu a vy jste se takzvaně zčuchli na toaletních záchucích. Je to tak? Tak jsme si asi jenom užili, ale já si myslím, že to bude pokračovat dále. Že ji budu žádat o ruku. Tento fight je vlastně jakoby o Adélku, dá se říct, protože ty jsi, počkej, ty jsi požádal já o ruku. Já jsem ji požádal. Ale jste se zasloubili? Potom, zasloubili jsme se a on ne v chvilku potom si ji otáhl na jízl. Jak jako chvilku potom? Potom zasloubení? No, potom zasloubení v ten večer. To bylo v ten večer? Jo. A ona byla nějaká nachlastaná, nebo co ty vole? Ona byla nějaká nachlastaná, nebo... Počkej, vy jste se... Ještě mi to řekni. Adélka šupy šupy, vy jste se zasnoubili a ten večer jo? Ty jsi takzvaně oprášil. No já za to nemůžu, já ji miluju, já si chci vzít. A to je jako mimo zvláštní, jako ne? No tak... Tento... Co jako mám říct? Sekunda, no, co jako mám říct? Sekunda, no jasně, ale že to je jako trošičku zvláštní, že večerní zásnuby, nebo zásnuby a večerní vlastně copulation. Podívej se, bylo to po zápaše. Bylo to hned po zápaše. No. Hned s nějakým, já nevím, podnikatelem. To všechno bylo podplacený, jo? A ty si mi potáhl. Co podplacený, co podplacený, vole? Jáčku, očkej, vole. Vy jste jogi hlas, vole, mládeží, vole. Už to bylo nos. Vy jste jogi hlas. Takže jenom budu smát. Co je, vole? Vidím, ale že tady je perfektní, vole. Perfektní, lidé. Tak budeme si chvilku sednout, sklidníme se. Jděte si, vole, trojku, vole! Ty mě dostal trojku! No, co nebo, jo, to jsou hranice, to jsou tak já se jenom fetovat, no! Nech mi to mluvit! Nebudeš ještě... Ne, se mi bolili, vole, hlavu, vy močky! Nebudeš tě jenom fetovat a pak si kopíš košily, no! No, ty fetuješ nebo co? Ne, ne, ne. Já jsem vylečený. Můžeme tady nějak kurva dát do hajzlu, vole. Sedni si, zběrni se, vole. Pak bych se třeba poprosil nápoj, vole. Stoleček je asi tak tátáros. Dobro, sedni si, vole. Platíš ty kručely. Dobro, vole. Tak vy jste tady ty lidi udělali. Tak, sklidíme se. Dobro, takže tady vidím, že vy v sobě máte, kurva, tu zlost, ty vole. To já se tady, kurva, nedivím, že jo? Protože, vole, on ti vlastně jako by dá se říct na středního parahy, chápeš to? Tu kusím zaplatíš. Tu mi zaplatíš. Ty si zaplatíš sám, vole, nebo ještě jeden fetu, ale ty fetu. Já nefetu, já jsem vylečený, rozumíš? No, jasně. Feťák se jiný nevylečí, vole. To bych asi nebojoval televizi, rozumíš? No. Já jsem vylečený dva roky. No. Já jsem se tady lečil v Praze. Myslíš si, že tě pohádkám někdo věří? A ty jsi jak podnikatel, nebo jak král Berouna, jak jsem mu vypl. Když ten král Berouna, nebo podnikatel, všichni jenom podplatili. Už to ne, žádný podplacení. Klečíš si to dozáme. Kvůli Adélce. Adélku si vemu. Adélku si vemu. Už to bylo dost. Vem, aby se oba dva do bohnic, svát nebude. Vy patříte do bohnic, oba dva, vole, třeba vám tam dají společný pokoj, vole. Perfektní, jo, jste hodně rozdováděný. Já za to nemůžu. Nicméně, je to tady fight o její srdce, nebo jak to tady vidíme? Protože ta rivalita tady je velká. Je to jen pomsta za to, co udělala ta kunda vyfetovaná. Pomsta. A to myslíš Adélku?
Ne, tebe, ty feťáku. Já nejsem feťák, rozumíš? Ale jsi, vole, podívej se na ty tvoje oči vyfetovaný, vole. Já jsem zabiják, rozumíš? No, když si to rozdáme. Zabiják, jen když se nafetuješ, vole. Já ne, já udělám i testy, no. Všechno. No. Já nebudu mám fetovaný. To dělej, mám je teďka donést, ne, tak je donést. Testy, vole. Tak je donést. Tak bych jen říct, že jsem měl nějaký problémy s fetem, což jako... Pokud jsi z toho dostal, OK, že jo, to jako... Ano, ano, jsem velice rád, velice rád. Jseš to... Byl jsem jeho kolik. Jsem rád, velice. To jsi oboje, vole, furt. Z toho se nevylečíš, vole. To musíš mít v hlavě a ty tam tak, máš velký hovno, vole. Pokročuje. To znamená, že Adelku jsme jako víceméně vyřešili. To znamená, že ty už ji nechceš, ale chci se pomstit, ale ty si ji chceš vzít. Ano, ano. Co se stane, když prohraješ? Když tě porazí? Co se stane? Budeš opět, ty budeš vlastně ten... Ta potupa půjde na tvůj hlavu. Já sadím sám na sebe, že vyhraju. Čem si myslíš, že je tvoje výhoda v zápase? Čem je moje výhoda, že protože jen pojedu, věci pojedu box, nebo můj taj, cokoliv. A hlavně, není problém. Já si to s ním vyřídím. Tračím! Takže, ale chce bys byl čistý, než nám přijdeš na fotování jako kotu, vole. Já přijdu kdykoliv, a přijedu limuzínou, rozumíš? No, jasně, přijed si tím chceš, vole. Ale nebo na kole, jedno z toho, uvidíš. No, vole, přiklidně ty, vole, na hajzlu. Já tě tam rozšekám, Ty tak, ty, vole. Já tě rozšekám. No, jasně, ty, když Deniska tě zmlátila, vole. Deniska, až půjde přichopat bytší než ty. Počkej, to nezvládla nějaká žena? Ano, ano, ona je přichopat, ona není vylečená, ona je papírově jako já. Tak ty tady vidím trošičku, jakože z té strany, když tě zmlátil jakože žena? Ano, ano, zabila, co si o tom zabila. Myslíš? Co si o tom myslíš, zabila, že zmlátil žena? Ty zabil psa, vole, ty kundo vyfetovaná. Já jsem psa nezabil, já na tebe můžu podat trestní oznámení, že mi tady všichni omlíneš. Podívej si, co chceš, ty feťáku, ty vole. Já ti dám feťáku, kuna, dáváš do feťáku. Tak. Podívej, Adelka, jak se na tebe vyslala. Kdo tě teďkom živí? Kdo tě živí? Vyslala, já jsem se na ní vyslal, vole, aby táhla s tebou do bolnic. No a jinak, ne, jinak. Tam můžeme. Počkej. Porvá ty macko, a sedě se. Dobrý, vole, v klidu. Vymačkej. Porvá. Sklidíme se, vole. Porvá. To jsme zasklidíme. Dobrý, pojďte, vole, blíž. Zase 200 kilometr. Tak, čem si myslíš teda, že je tvoje výhoda? Výhoda, že aspoň něco umím, on neumí nic. Zkušenou si tréninkový. Nějaký tréninkový máš, vole, zkušenosti? No jasně, to je jenom s Míšou Dostálovou. Ty s kým? Já? Můžu poděkovat hlavnímu mistrovi světa, to je pan Konečný. Takže on je mistr boxu a on je frajer a jeho mám rád. Víš, přes box. Chci, aby mě vedl on, takže přes box. Mně to je jedno. Takže zápas bude podle pravidel MMA. Jo. To znamená, MMA. Že víme Dostálová, víme teda Konečný, který je trošičku na boxu, OK? Ano. Nicméně, kdybychom se ještě malinko vrátili k Adelce, slyšel jsem, že tebe nějak si vydržovala, vyživovala, nebo jak bych to řekl, zakazovala ti snad i srát, nebo chcát doma, nebo co? No to nezakazovala, ale zakazovala mi hodně věcí. Takže co? Třeba pracovat se nemohl. Takže ty jsi byl jakoby vyživovaný a vydržovaný Adélkou. Jo. To znamená, co jsi jakoby za povinnosti? Kromě nějaký asi ty sexuální praktiky, co jsi nic musel provádět, ne? No, nic, musel jsem sedět a držet píču. Tak. To já pusu, no. Jo. Takže vlastně i nějaký ty kopulation, všechno to bylo podle, jakože ti to nařídila, pojď teď, se třeba předklonila a anebo to no, bylo musel jsem se vožat, no. Takže tě to jakoby ani jakože nebavilo s ní? Ne. Jo, takže to bylo vyloženě z čistýho jakože... Znucení, jo. Já teda úplně nevím, chceš třeba říct nějakou oblíbenou třeba praktiku v sexuální s ní? To bylo jakože ze zadu, kdyby aby odešla, nebo jak jsi to měl nejradši s ní? Já nijak. Nijak? Nijak. Nijak, tak. Ale ty předpokládám, že tebe to jakoby bavilo to majzlu, ne? No babilo, no, babilo se jako vůbec vážně, vole! Babilo ještě jenom, Babilo, tak se svědíme, takže když se jak divoký vajství, vole, jučky! Ty vole, jučky!
vole, jdeš zabrávat, vole, ti říkám. Svíjete se, vole, jsem zabrávat, kurva, dostaň ti hodně nájezd, kurva. Svíjete se, vám říkám, vole, Jošky. Ale za kým kurvě dělá? Kurva, vole, srát do nej, vole. Nájezd s váma, vole. Můžeme se sklidit, kurva, vole. Jste normální? Jdi se blázni. Vy máte palici na bramboračky. Sklidíme se. Tak, pojďte trošku blíž. Milí lidé, budeme normálnější trošičku. Můžete být trošičku normální? Můžeš se malinko přesunout. Tak, napočítej si do pěti třeba. Raz, dva, pojď, v klidu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tak, perfekt. Tak, a půjdeme ještě trošičku zápasičku. V jakém kole si myslíš, že vyhraješ nebo prohraješ? A proč? V jedním kole asi. No, stoli, to chce nějaký větší slib. Slibuju všem, že nebudu jak Karl Semmler, jak slibuju, že uškrtí a pak dostal od pěte, ale já ti tam fakt uškrtím, ty feťáku. První kolo. Vidíš to jak? Minuta 15. Přímo to máš na minutu 15. Já to taky nechám do prvního kola. Nechám si to do kleče, nebo... Vypnu, ty vole, na místě, na jedničku tě vypnu, jak říká, pane Sičák, postanej. Ty jsi to viděl, jak, v jakém kole to máš, nebo... V prvním kole. Taky to máte v prvním kole. Ano. Víš, jak já si to budu prodlužovat. Já si to s ním budu prodlužovat, mě to je jedno. Dobrá, tak to neřeším. Nebudeš mít šanci, ti říkám. Obrátíme list, jo? Takže já vás trošku budu zhypnotizovat, takže obrátíme list. Slyšel jsem, že ty máš, vole, OnlyFans, kurva, jak je to možný, takovouhle atrakci mít. Co tam na tom OnlyFansu jakože děláš? No, jako každej, fotečky, videjka. Prasečinky tam jako jedeš, jo? No, pojedu, jak ve velkým. Perfektní, já teda vím, že... Mí budeš tít, můžeš se toho zúčastnit se mnou. Budu o tom přemýšlet, můžeš ho třeba odebírat, myslím si ho podívat na jeho... Protože myslím si, nebo takhle, kdo si myslíte, že... Asi Adelka říkala, kdo z vás má větší klobásu? To musí vědět ona. Takže ty si myslíš? No. Vy si to myslíte. Tak já točím porno na veřejnosti. Jo, to jo, že jo, ženská se slíkne, ty se uděláš, to je teda porno na veřejnosti. To jsem myslel, počkej, co to teda bylo, můžeme se tomu zaoberat ti? No, tak točím porno na veřejnosti, zpívám hlavně pro děti a hlavně jsem showman, pornoherec. Takže... Se nedám. Já doufám, že když točíš to porno, že to nejde dětmáli, že až zpíváš děti pro děti. A točíš tomu porno? Ne, to zpíváš zvlášť. Ne, to je zvlášť. To máš zvlášť. To bych si nedovolil. Můžeš tady vysvíšnout nějaký tvůj oblíbený song? Třeba by to nemuseli pro děti, když to máme takový... Jo, ne, třeba pro děti. Něco jako, že normálního máš takový song lidský. Ano, ano. Tak. Že jsem si zažil strach a bídu, není problém, takže já do té klece přijdu a vyřešíme si to tam. A hlavně všechno ti spočítám, abys to věděl. To je trepuješ. To budeš mi žádil. Tvé, když můžeš počítat, to je pět tisíc košile. No tak nebudeš to. Hodíme, za to mi zaplatíš. Jo, vole. Mě to nezajímá, ty jsem si koupil. Nebudu, abys to oka profetoval, vole. Jo? No. Tak mi ji zaplatíš, to ti říkám, než bude jdeme, tak mi zaplatíš. Já ti ještě pohčí uklidně, vole. Za jak dlouho vyděláš 5 000 na tom tvým OnlyFansu? Za půl hodiny klidně. No, za půl hodiny to má. 10 minut, jak kdy? Vím, že tady žiješ TikTok, ale vlastně, když byl s Adelkou, tak tě takzvaně ona jakoby žije živě, ale dělali jste spolu duely. A dokonce i vím, že když si vlastně jakože dostal větší nějaký dárek, tak ona ti ho vlastně chtěla sebrat a dávat tě do klece. No. Takže jsi byl mít vězněný v kleci. Říkala, že je karofáci, no. Takže jsi byl v kleci vězněný, TikTok vlastně jsi musel dělat, ale jakoby pokorně. A víceméně už tam byl jakoby k čemu? Jenom jakože vězeň, otrok? No, nejspíš takový hráč jsem byl její, no. Taková... Ty se moc lituješ! Co to se lituješ? No tak byl v kleci, vole, otrok! Kus se lituje! Otrok! Když to byla jeho holka, teď se lituje! Takhle, proč jsem si s ní byl teď, že mě napadne? No vidíš! Ty miluješ, nejsi z ní vysvětlený? Já ji miluju! A teď se lituješ? Ty miluješ každou, vole, jen když ti ukáže píču, vole. To asi ví, můžeme tušit, že asi má. Proč mluvíš nesmyslně? Můžeme říct, že to jako toto ústroj má, protože ona třeba vypadá trošičku jako třeba kůň. Ale to neříkám nic nezlým, to je prostě... Ne, jaký kůň má to? Hezký kůň. A tomu si spát nebudete. Hezký kůň. Máš hezkýho a šerenýho, to je hezký kůň. Jo, to není špatnýho. Nicméně ty jsi teda viděl? To je moje světová láska, já si beru. A bylo pokud to vyhraješ, ne? A tu košili koupí. Pokud vyhraješ, tak si umeš. Ano, já si beru. Pokud prodáš, tak asi mu těch. Ano, ale já bych jedu, já to beru. Chtěl bys se ještě vrátit do jeho otroctví? Už nikdy. Už bys nechtěl? To znamená, že teď ale budeš ty vězeň, ty budeš otrok, budeš to... Nebudu otrok, že nebudu otrok. Ty budeš nějaký prachy vydělávat, kde vyděláš prachy, máš nějaký prachy? Tak prachy není problém. Kde to třeba můžeš vydělat, tím zpěvem, myslíš, že zpěvem bys to uvydělal? Ano, zpěvem, fajtem, cokoliv. Fajtem, takže se mi postaráš. Ano. Perfektní. Tak to vidět. Perfektní. Takže jsme si tady probrali základní vlastně jakoby věci. Víme, že ty jsi vlastně velice schopný otrocký mladý muž. Teď máš nějakou lásku. Jinak já teda jsem slyšel, nebo slyšel, bylo to i prostě všude dáno psáno, že byl jakoby
údajně malý jakože ne kůň, malý jakože člověk se nějak stvořil. Ty jsi jakoby upletl malého člověka a Adelce. No, myslel jsem si, že já, ale byl to bohužel on, tamhle ten pěťák. No počkej, to ty! Ty jsi v tom záchodě si splodil malé miminko? No, asi jo, no. No jak asi, tak víš, jestli teda je nebo není těhotná? No asi jo, prý říká, že je těhotná, takže jsem dostal pomalu toho impart. Lidi o tom ví, takže... Gratuluju teda. Díky. Tak, už teda víš nějaký celé jméno. Tak ti pogratuluju v kleci, až tam budeš ležet v kaluži krve. Jo, díky. Perfektní. Víš teda nějaký celé jméno, co by tě napadlo, když to bude kluk? Tak to bude Petr, to je jasný. A holku necháme klasicky, jakože ano. Kobylka a Delta. Ano, ano. Perfektní. Tak, nicméně, můžeme ještě se teda zastavit nad tvýma speciálními technikama, protože vím, že dokážeš dokonce jakoby i smrtícím pohledem vlastně vyhrát. To je nějaká technika vlastně i z Shaolinu? Dá se tak říct. Shaolinu. Tak a budeš používat nějaké zakázané techniky, třeba tyto, anebo půjdeš čistě jenom MMA, protože máme to MMA. Půjdeš čistě. Rozhodl jsem se, pojedu čistě MMA. Základ je, kurva, čistě žádný fauly, vybočky! Žádný podplacený. Žádný močky, fauly. Jako podnikáme. Zdravíme Jaromíra Barando. To tlustý prase, to tlustý prase. Co smrděl, na počasný se podplatit. Ty jsi podplatit. No to budu mi dál ty prachy. Co ti podplatit? Ne. To už jsi nechal podplatit. Já nepotřebuji podplatit. Žádný podplacený. Kolik ti dá za takovouhle potopu, že spravil? Jo, 8 tisíc. V osmičku jsi nechal podplatit. Jo, 8 tisíc. Ty jsi nechal pochcat za osmičku? No to bylo tlustý prase, co smrdělo v kleci. Ale a najednou jsi to měl těch 8 tisíc. Tak jenom na gram, ale to jsi měl prostě na alimenty, víš? No, jasně. Takže ty už máš... Když je dořejdu za délku, tak abych měl... Ne, já posílám alimenty, chceš mít, že už šišky, není problém. Takže ty máš splozené nějaké Já mám víc, že... Malou armádičku. Kolik jí máš tak přibližně? Dá se nějak spočítat z hlavy? Kolik já mám děti? Mám 3 děti. 3 děti? Ano. A vlastně teď ta Adélka to jakože se vylíhne, nebo tato larva, nebo to zůstane jakože... Třeba potratí, nebo já nevím, to záleží na ní. Doufujeme, že ne. Adélko, snad ne, do zápasu snad ne. To ne, takže... Snad ne. Takže já ti teda přeju, aby se to povedlo. To jo, znamená, díky. Že miminko, svatba, jaký jsou další plány do života s Adélkou? Tak, aby jsme spolu zpívali a vystupovali. Ona taky krásně zpívá. Jo, já jsem viděl na TikToku, jakože hodně. Jo. Já si myslím, že byste mohli zkusit třeba i nějakou... Nějaký song? Určitě duet, si myslím, děti, že byste... No. Pro ty děti, no. Ano, a na svatby a hlavně na pohřby. Že bychom chodili na svatby a na pohřby. Má tě vám zaspívat na tom pohřbu, no. To si myslím, že byste tady dobili jakože YouTube a co už. Ještě jednou říkaj, že mám národ mozku. To mi nebudeš říkat. Mláti, už nebudeš mít tu, ale budu tu nádor. Cože máš, nádor? Nádor mozku, to nemáš co tady to říkat. Máš ho nebo ne? To je jedno, to nebudu řešit, no to se neříká. Jakože můžeme klidně, jako jestli máš nějaký nádor. Myslíš si, že tam něco máš? Ne, nádor? Ne, ale tady se neříká. Není to mozek nádor? Že mi někdo vymlátí nějaký nádor z mozku. Jo takhle, já myslím, že máš mozek. To no, tam zde nemáš. To má mozek jako každý druhý ostatní. Tam máte nádor, ne? Aby tam aspoň něco měl. Tak. Já teda budu velice nestranej a řekl bych, že asi budu spíš fadit tobě, protože ta močka si dovolila do mě strčit a to ještě s ním budu řešit. Pak na závěr si ještě potkáme tamhle vzadu. Tak, co bys tomu chtěl říct? Není problém. Není problém. Já přijedu. No ne, to půjdeme, tak pak si pohovoříme. To vlastně všechno si vyřešíme. Necháme, hele, Saritka, podívej se, teď zrovna jde Saritka. Už jede pro mě, pro Jacksona, no. Ne? Perfektní. Tak, nicméně, co bychom ještě mohli se zastavit ohledně zápasu. Techniky říká, že budeš používat jenom legálně. Co když ale kunštinátor ti dá nějakou zakázanou techniku? Tak ho tam zabiju. Máš to už takhle, že úplně jakože na partičko? Tak nějakou třeba song, kdyby náhodou k tomu došlo, co se může stát, protože je to MMA, samozřejmě se může stát cokoliv. Jakože úrazy jsou, praskají ruce, nosy, ale dokonce se může stát jakoby cokoliv. Máš třeba nějaký song, třeba pohřební už, nebo bys si to nějak nahrál dopředu? Tak všechno pro maminku. Song pro maminku? Ano. Budu zpívat pro maminku a se těším s gotovou dcerou, s Charlotkou, takže není problém. Perfektně. Ale ty jak můžeš na svém vlastním pohřu zpívat? Že bys to nechtěl dopředu, protože myslím tak. Si, že... To je možná. Můžeš třeba tady hodit ještě teda nějaký třeba song, když teda opomenu, zdravíme nahoru Karla? Karla, tak. Teď nebudu zpívat. Dobře, neboj se, teď to uvidí to řada lidí, producentů a teď se třeba osloví, teď máš tu šanci. Musíš mu tady postavit, nebo pak bude zpívat, jak ptáček. Teď máš tu šanci. Už toho bylo dost, ne?
Ne. Tu šanci, máš teď tu šanci. To je jenom začátek. Tak já si myslím, že pomaličku si uděláme dětem pápa. Můžete to říct třeba na závěr. Na závěr celé této akci. Jak se těšíte na 6.4. No. Já se těším hodně. Něco můžeš říct Adelce, něco řekni. Tam jde kamera, něco jí řekni. Tak, a se přijde Adelce podívat na tady Petra Kumštára smrt, protože ho tam zabiju. Jo. A všichni kupujte lísky a pay-per-view, bude to velký. Takže oni ví, že já mám smrtelný rány jako no. Krále Berouna jsem vypl, tak vypnu i tebe. No. Není problém. To víš, že se ještě zjistil Adelce? Nechceš vlastně teď on ještě požádal vlastně o ruku? Bylo to někde živě, že si požádal někde no. O ruku? Ještě ne, teprve to bude. Tak pojď, můžeš ji požádat. Tak teď a vlastně... Já ji žádám o ruku. Pokračně, co je, že to tvoje. Takže já bych sem chtěl požádat Adelku o ruku a no. Vám je po zápase snad, když vyhraju. Ty jsi ubožák. No ani kliknout se neumíš, vole. Já si klečet tady nebudu, já si budu klečet přední. No, to jo, vole. Takže mám oficiální výzvu, ale co se stane, kdyby s náhodou, což tady připouštíš, s náhodou prohrál? Tak když prohraju, tak si nevemu. To je velká výzva. To je jakože mega výzva. Ano. To znamená, teď jde vlastně o všechno. Jde ti o Adelku. Ano. To si myslím, že bude opravdu masakroidní zápaseček. Tak, co na závěr? Dáte si třeba klasický podání ruky, nebo to necháte fakt úplně v této atmosféře na zápas? Tak, vidíte to, vymočky. Užijí si poslední tvý dny. No, takže to bylo takový nejmenší joint, vole. To znamená 6.4. Já se na vás těším, ty vymočky. Co tam ženete, kurva? A vy tam přijďte, vy zasrance! Red face to face. Red face.